nepotřebuji vidět, teď ještě mrvíš kvalitu. Ještě zezadu ty zástěrku. No. Ještě zezadu ty zástěrky. No, ty vole, to je strach všechno. Ne je to, no. Trinium zbývá. Co? Nic mi dál. Nech to umejt, vole, jak si to zastral. Nebo žádný auto byl čistý. Hej Tomáši, Co? pamatuješ si Mařinku? Co? Tu vaši mrtvu červenou? No, no, to vejtíku hlavně. To je hezký, vole. Mařenka, to jsme tam Ještě je už to než motor. To neřeším, děkuji, to udělá, ne? Jo, vejde to nejlepší. To je dobrou náladu. A ty máš abych tady stál za stavím. Hej, jak to je teď na tady tu běhá. No, jsou toho plný péra. vydrží nejsilnější. Pražáci, No, tak. mrzvé očíko. Tak já to pak musím pojít doma, venku na tom kuloví vidět. To stačí tady u toho